Ne, nebojte, to není vlak Strojan, to je jenom vlak ze Žadce. No, takhle to nějak podobně vypadalo, když přijíždějí vlaky právě od Strojan. Lidi, tady Luky, tak já vás zdravím z Mladotic. Takže vlastně tady se začíná ta trať 162, Mladotice, Trojany, Kralovice, Rakovník. Úsek Trojany, Kralovice jsme si ukazovali, takže teď si ukážeme ten úsek Mladotice, Trojany. Tak jdeme na to. Tak, teď jsme v Mladoticích nádraží a co jsem chtěl ukázat? Teď vám ukážu prstem. Tenhle ten směr, tohle je ta kolej, odkud přijížděly vlaky od Trojan a Kralovic, takže to, co jsme viděli v tom předchozím díle těch videích, tak tahle ta, je ta druhá ta kolej, odkud to přijíždělo. Takže to je směr od Kralovic. Takže tam se pojďme taky podívat, pojďme se kouknout na ten most, kvůli kterému to údajně se trať zastavila. Takže 40 let se tady boje o trať, no a snad se nám to podaří trošku se rozhejbat. Jo, takže to jsou Mladotice, takže vlastně tady vlastně je to křížení těch tratí Plzeň, Žatec a ta obočná trať vlastně Mladotice, Trojany, Kralovice, Rakovník. No vida, a vlak do Žatce ještě podjíždí. A tady se vlastně odehrává ten nejsmutnější příběh, kdy trať končí v těch Kralovicích a ten úsek Trojany, Mladotice je uzavřen. Což je docela, kdy si řekla, že to je pod záminkou rekonstrukce, která od roku 1997 neuběhla. Máme rok 2020 a aspoň se můžete podívat na to, co se tady bojuje. Takže my jsme teď v Mladoticích, kde ta trať 162 začínala a my uvidíme teď úsek Mladotice Trojany, protože v předchozím videu jsme viděli úsek Trojany Kralovice. Tak, tohle to je z hlavy Mladoticích. Tady vám to ukážu. Tu tady jezdí vlaky do Žadce. A tady je ten terčík, tak tady začínala ta trať 162 Mladotice, Trojany, Kralovice. Takže vlastně de facto po tuty koleji přijížděly vlaky z Trojan do Mladotic. Takže tady je ukončení tratě, tady je začátek vlastně ukončený a tadyhle do těch křoví vede trať 162 do Mladotic, ale vlastně tuto je příjezd z Kralovic. No a teď máte vlastně pohled, vlastně takovým jsem přijížděl z Trojan do Mladotic. Takže takhle to dopadlo, takže my jsme na té trati 162 a tadyhle vede trať Plzeň-Žatec a ještě vidíte, že i na tom hektometrovníku je ta spodní údaj, je platná pro trať 162. No a teď koukáme ze zhlaví na ten směr trati 162, směr Kralovice, Trojany. No a takhle to dopadlo. Tak, tady co vidíte, tuto trať nahoře, to je trať do Žadce. A tady vlastně vedla souběžně ta trať do těch Trojan. Jo, ta vlastně nestoupala. Tuta trať je vlastně nejstarší, protože v roce 1872 tak se dělala tohle přeložka tutý trati tý první třídy, protože se svalil tam vzadu v lesích svah. Takže trať vlastně šla na západní část, ta trať směřující do Žadce. Jinak vlastně ta trať se potom dělala za Železným mostem, a vlastně tuto vlastně byla původní trať ještě ke všemu do Žadce, takže nejenom, že to je mladotická lokálka, ale ono to má ještě historickou hodnotu z toho, že to je první původní verná trať, která vedla do Žadce, která se větvila za tím Železným mostem, potom směr na Žatec a směr na ty Trojany. No a my se takhle, vidíte, a právě jde vlak od Žadce, to je ta přeložka z roku 1872.
tady je vlastně ta trať, ta původní. Co hledala ty Mladotice? Jo, takže vidíte, že vám nekecám, ta přeložka tady opravdu v pořád ještě funguje. No a teď jsme tak zhruba 300 metrů, 400 metrů od nádraží, pod námi auto a tady vlastně jsme se dostali k prvnímu překlenovacímu mostku. Takže tady vidíte ještě původní starý překlenovací mostek, ty trati a vedle nás pořád ještě s náma jde souběžně ta trať na Žatec. Jo, a my koukáme pořád směrem na Trojany. No a to je pojezd toho mostku, jo. Je pěkná vejška. Máme auto tamhle vedle, takže když se na to podíváte, takže kdybyste jeli vlakem tehdy, tak byste takhle by vypadal váš pohled, kdybyste přijížděli z Trojan do Mladotic. Nádhera, ne? No a takhle to vypadá, když se podíváte směrem na ty Mladotice. No a teď máme pohled na Mladotice a tady vidíte bývalý vjezdový návěstidlo. Jo, takže tady bylo vjezdový návěstidlo pro přijíždějící vlak z Trojan. Smutný pohled. Návěstidlo už klasicky chybí, to už zase někdo demontoval, ale ještě před dvěma lety tady to návěstidlo bylo. Takže takhle to vypadá dneska. Takže tady bylo vjezdový návěstidlo do Mladotic pro jízdu ze směru Kralovice Trojany. Jo, takže já jsem u toho návěstidla. No a dál se musím dostat autem zase po pojezd, protože já už to neprojdu s těma holema. Jo, to už opravdu velký problém, protože hůlky mám a už je to tak zarostlý, že se to projít nedá. Takže teď vám bude takových 200 metrů asi tratě chybět. Za mnou je teda tamhle vidět odjezdový návěstidlo a já se poposunu o nějakých těch 200 metrů po směru té tratě dál, protože tuto neprojdu. A to se můžete podívat sami, koukejte. Tak už ta trať je tak zarostlá, že už prostě tutím já neprojdu s holema. Já prostě nejsem opravdu, jako to nejsem jeskyňář, nebo prostě tuto je opravdu, to už je velká buš na mě. Takže já se pokusím se vám dostat tomu mostu, autem to tam nějak jde zajet, takže my to objedeme ty Mladotice a nějak se dostaneme autem blíž. Jo, takže zatím teda tady u návěstidla moje expedice končí, protože tady už je to opravdu neschůdný a dneska já jsem to vždycky kousíček, prostě nedá se. Takže já se omlouvám a uvidíme se po nějakých těch 100, 200, 300 metrů dál, jestli tam bude lepší. Takže trať 162 máme nahoře a tady vidíte ten relief a tamhle to stromořadí, jak vidíte, ta trať se odklání doprava na Trojany, zatožto trať na Žatec se odkláněla doleva, takže tady vzniká takovej hadí jazyk. Jo, takže jsme popojeli asi o 400 metrů dál, takže uvidíte, nebo já se budu snažit, doufám, že tam dostat, tak ještě já nemůžu šárku, ale bez toho bez komentu. Takže říkám, já se tam už taky dostanu, terén je to určitě tím horší a hod nějaký záběr točí šáry na bez komentu. Taky to nějak půjde. Tak se zatím mějte. A my to jdeme prosondovat teda šárina, jak to bude vypadat. Takže takhle ta trať se otáčí jako do oblouku a ona potom pojede, si vidíte ty stromy, ten relief té trati, teď se takhle vrací a bude splhat. Pak se bude otáčet zase zpátky takhle tím směrem na horizontech toho kopce, protože tamhle nahoře, já vám to ukážu, tadyhle v těch místech jsou Trojany. Jo, takže ta trať musí jakoby takhle vyšplhat, bude takhle šplhat tím reliefem, pak jde takhle nahoru, vrací se a pak jde takhle zase vzdělává ten horizont po vrstevnici a směr do těch Trojan. Takže říkám, já pošlu šárinu, když se dostanu a uvidíte to, ale bez komentu. Tak. A teď uvidíte sérii nekomentovaných záběrů. Můžu být rád, šárka mi natočila, takže uvidíte tam ten železný most a tu nepřístupnou část trati v tom odklonu, která se potom sklání tím Trojanům do těch kopců. Ale ten most tam máte, ten železný. A k tomu železnému mostu.
Ten železný most v roce 97 SŽDC vyhlásila jeho rekonstrukci na astronomické částky, co by 100 miliony. Za to by se těch mostů postavilo přinejmenším 5. A to vedlo jakoby záminka k tomu, aby ta trať byla utnutá, aby byla přetnutá v Kralovicích a prostě doma do tisíc nejelo. Je teda velký problém, když chceme tady z Plzně jezd do Rakovníka, tak už ne přes do Mladotic a přes Trojany do Rakovníka a Kralovice. Ale my dneska, když jsme do Rakovníka, musíme do Prahy a z Prahy přes Kladno do Rakovníka. Takže opravdu jste lidem ušetřili práci kvůli vynechání zhruba 12 km úseku. A do dneška je vedený jako provozoschopný. Do dneška není vyřazený ten úsek vůbec z tratí. Když se podíváte na trať 162, je stále vedený jako v provozu. Je v momentální rekonstrukci a odluce. Takže SŽDC může za tenhle ten hrozný stav kvůli zámince tam toho mostu, který uvidíte, který opravdu vyhlásili, že jeho oprava je strašně drahá. No a my se půjdeme podívat zase na další úseky, kam se dostaneme autem. Takže zatím čauky, ahoj. Jo, a Šárce musím poděkovat. I když nadávala, ale natočila mi to. Tak jo, tak jdeme dál, jo? Let's go. Tak a teď, jestli si pamatujete ten záběr nahoře, když to žbrlení, tak ze zhora se nám říkal, že je dole mostech kameny, že jo? Takže tam se vypadá tenhle dole, takhle. Jo? To je ten kamenný mostech, ze kterého se nám říkal o tom prvním mostku. Takže to vypadá takhle. Tam se nahoře ještě dá projít normálně i kousíček v ohůlkách, ale pak dál už to začíná být prostě brutální. No a tady už vidíte podle nových přejezdů rekonstrukce, že už někdo s týma Trojanama moc nepočítá. No a tady vidíte značku Hrboly. Tak tady, v těch místech, byl přejezd té tratě Mladotický. Tady v těch místech je přejezd. No a tady je druhý přejezd nad Mladoticema, takže takhle to vypadá. A ta trať vlastně mizí, takže tam jsou Trojany, zpátky Mladotice. Tak a tohleto je přejezd u obce Řemešín. Takže tady vlastně vlaky jezdili z Trojan, tady máme přejezd v Řemešíně a tady vlaky se pokračuje dál do Mladotic. Takže tuto je přejezd v Řemešíně, ten je od toho z předchozího přejezdu zdálený 200 metrů. No a teď se koukej pozorně. Teďkon vlastně tady je přejezd pod Trojanama, takže trať byla právě zde. Tady vlastně vlak je směr na nádraží Trojany. Obec Trojany jsou tady na tím směrem, kilometr. Vlak je tu tady vede trať, je tu tady. Tady vlastně běží kolej, vidíte ještě v silnici vlastně z pozdatky po přejezdu. A vidíte také dál pokračoval na Mladotice. Tuto stromořadí, tak to je trať do Mladotic. Takže takhle vypadá dneska přejezd pod Trojanama.